A já jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Pet World, kdy opět máme simulátor, máme tady pety. Venda si výjimečně nevzal psa, ale kočku. Díky bohu, pokud víte, já kočky nesnáším vždycky, jakoby v Robloxu chápeme se, že to je vždycky úplně ten nejhorší pet, který ho můžete dostat. Já tady očividně můžeme sbírat jako ovoce a zároveň coiny, jak tak na to koukám. Jo, všechno možný, tady můžeš sbírat, jakoby všechno, spíš můžeš všechno ničit, když to blbě řeknu. Já tady třeba teďko jsem zničil nějaký, nevím, jabko a dostal jsem z toho zaprvé ovoce, ale i rovně nějaký coiny, takže podle mě to bude něco na způsob petka, když ty zničíš ovoce, tak můžeš si to equipnout, jo, a dává ti to, něco ti dává XP, něco ti dává boosty. A něco ti dává coiny, jo, takže čím víc toho máš, equipnutýho najednou, tak to máš na delší dobu zase, no. Já chci hlavně, a jo, já můžu ničit, i když vy budete klikat, tak to ničíte taky, což je jako fajn. A já jsem si stlumila hudbu a teďka zase mi přijde, že jako nic neslyším, jo. Ale teďka už mi to hlasí, že mám jít si pro nějaký novýho peta za 150 coinů, což není moc, protože já už mám přes 2000. Ok, mám basic čiču, tak jinak, že jo. Oh, mám kravičku, rovnou toho otevřu víc, protože co si bude, čím víc, tím líp. To je pravda. A jako je docela hustý, že čumem, že tady nemáš diamanty, ale máš tady nějaký hvězdičky. Ok, jinak tady asi uprostřed stojí týpek, nebo já nevím, jestli tady stojí týpek. A jsou, je tady, že tam bylo strašně moc jako těch petů, všimli jste si toho? No mají jich opravdu hodně, oni mají všechny kolem sebe, koukám. Strašně jako i zajímavý. A víte co? Víte sami, že já vždycky ocením strašně moc hezký pety, nebo originální, zajímavý, prostě jakýkoliv, když to není kočka a pes. Takže tak. Ale získala jsem i nějaký tady revart, nebo revart, ono to bylo, tady máte dokonce takový políčko, to je rozstavený. Zase tři vajíčka musím otevřít. I tady jako achievementy bych řekla, nebo revardy, že jsem otevřela teda úspěšně pár petů, takže musím teďka jít otevřít další tři pety, protože to máme co za úkol. Samozřejmě by bylo super, kdybych dostala to nejlepší, což se mi jako nepovede. Ale co se dá dělat? Oh, další prasátko, super. Budeme mít prasátkový tým. To asi ne, ale to nevadí. Koukám na to, že máme i poťáčky, žišpere, jich mám celkem už dost. Já teďko koukám hlavně na to ovoce teda zatím, jo. Hej, koníčky si vezmu. Víte co, já equipnu úplně všechno, vždyť je to úplně jedno. Protože... protože to je fakt úplně jedno. Jediný co, tak jsem se nedala luck, ale protože vlastně já když už, tak bych chtěla jít jakoby dál, jakoby do další zóny. Získala jsem zase další, jo, jasně, to jsou ty vajíčka, super. A je super, že když jste jakoby, nemusíte být u toho a získáváte peníze tak či tak, tyvo, já už mám 18 000, tyvo, víš, to je nějaký dobrý prasátka. A tady máme nějaký za diamanty, co máme už nějaký, tak si tady můžeme jako merchant dávat XPčka, koukám. To si kupuješ Red právě Dragon, ty, Lucky poťák. To jsou jako nějaký krystaly a za to si právě kupuješ ještě nějaký věci. Já mám teda úkol, já už teda do další lokace, jo, ale mám úkol, že si mám otevřít zase nějaký vajíčko. Tady hele, koukám, je nějaký jiný vejce, tak to můžem když tak zkusit. Jo. Skvěle, co tam z toho vypadne. Je, mám králíka. Včeličku. To je celkem dobrý. Takový to, jakože... Mám lišku, která je epic. Koukej, jak vypadá. Počkej si. Ježíš, jo, vypadá celkem hezky. Musíš se hejbat, ty vogo, já jsem... Jo, nechci... musím. Jo, to vypadá taky dobře. 40, co potřebujete, jako 40 coinů, nebo 40 ne, jako tisíc? Thousand máš tam napsáno, jo, právě. Jo, dobrý, to mám. To už jsem dál nečetla, viděla jenom těch 40 a to mi stačilo. 45 tisíc, tak to už nemám sakra. Peti, já mám vlka, teď jsem si koupil tady a mám vlka. Okej. Celkem mě zajímalo stejně jako to ovoce. Tak co to jako to ovoce je? Je? Sorry, ty jsou tak roztomilý peti. Já mám teďka doma nějakýho kouzelnického králíčka. Kouzelnického králíčka, jo. Já mám teda basic to nejhorší, že jako toho vlka. Ale jako očividně jako je dobrý. Koukám na to, že samotný ten pet se vám vždycky jako za prvý equipne, jasný, logicky, ale zároveň se vám jako levluje. Takže vlastně to je jako taky fajn. Máme tam dárečky, ty si vezmeme.
Zase mám nějaký tady revart. Ano. Druhý svět jsme otevřeli ze 7, což je úplně super, jako není jich tady úplně extra moc. Tady máme dalšího peta za 300 tisíc po případě. Takže očividně v každý té lokaci jsou dva peti. Jeden levný, druhý dražší. Což je hezký, jako. A já už si jdu koupit prvního tady za 300 tisíc. Ty fogo, tak tolik nemám. Sice mám jako equipy úplně všechny, jako poťáky, ale tolik jako peněz za seku nemám. Sice jako jde to hodně rychle. No, Vendo, co máš? Mám houbu. Houbu. Ale tak to je hodně dobrá. To vypadá vlastně jako ten, jako to vajíčko. Jo. A vlastně tohle je takový jako fakt doslova kouzelnický svět. A tady můžeme i teda něco aktivovat. Mushroom Shrine. Jo. Prosím tě, Maki, dej klávesu H. Háčko. Oni ti automaticky budou vydělávat peníze všude možně. Prostě automaticky ti lítají po celý mapě. Oh, hustý. Prostě ti děžej. To je hodně dobrý. A už mám přes milion. Já jsem se někam portla teďka. Jo, do té věže. Já jsem tam taky věže. Byl, ale to je taková zbytečná lokace úplně. Jo. Jo, a teďko jsem zjistil, že tady zadarmo můžeš normálně otvírat i pety třikrát. Dobře, tak zpátky dolů. Jo. Jak se mám portnout zpátky? To slezu jenom dolů? Má bych zase do těch dveří. Okej. Okay. Já jsem nešla, nečetla jsem to, znáte mě, já to vůbec nečtu. Ježišmarja. Ježišmarja, ten dědek se tam chtěl vykecávat a já ne. Ty já mám nějakýho pavouka. O, získali jsme nějakou teďka čestku. Ty vogo, Venda jede. Venda já jede. Čurkle, koukni na mýho pavouka. Já mám mushroom. Shroom spider. A jo, ale víš, že to není pavouk? Vlastně ve výsledku. Takhle. No má to jenom 6 nohou. Ježišmarja, za to nemůžu to udělat blbě oni. Pokud víte, tak pavouci mají 8 nohou, ne 6. 6 má hmyz, což pavouk není hmyz. Takže vlastně mají to tady špatně, ale tady je celkem dost petu, jako tak žlutá. Já jdu do další lokace, kašlu na to. Okej, jako strašně moc petu, čumte na to, jakože fakt hodně petu, kolik potřebujete, 1 020 000, dobře, tak na to nemám, takže já si pořídím radši pety a pak teprve tam. Boha můj, mám štěstí fakt jenom na žlutou blbou, nebo ona není blbá, jo, ona je dobrá, ale mám jenom štěstí na žlutou houbu? Jenom máš žlutou houbu, vážně? Jo, já mám všechny 4, prostě mám žlutý houby. Ježiši. Jo, ty jim žlutý. Hup. Což jako mě celkem mrzí. Dobře, i po pátým. Kdybych mohla mít 5 petů, tak už jich mám 5. Super, dobře, tak se asi jako nevyplatí. I víte co? Já těch 300 už nebudu utrácet. Ne, já chci, ale těch 300 utrácet. Co když budu mít štěstí a nebudu mít jenom tu žlutou houbu? Dobře, další žlutá houba. Nechceš žlutou houbu? Ne, to je dobrý. Já si jdu už otvírat tady vajíčko, který je z nějakého písku nebo což je to. Okay. Tak smále co dostanu. Ježiš, já jsem dostal míček. Jo, mám konečně něco lepšího, mám toho pavouka. Prosím tě, já ti to musím ukázat. Pojď se pát na můj míček. Hele, už jdu za tebou, koukej na můj míček. Počkej, otvírám ještě. Ježiši, to je divný. Zase žlutá houba. To je divný. Dobře, teďka už teda šetřím, už to asi nemá cenu. Jsem ráda, že aspoň teda toho jednoho lepšího peta máme v podstatě. A teďka teda musím našetřit ten 1 250 000. Teda, no, 250, abychom se teda dostali za Vendou, protože Venda očividně, jak měl 6 na ty lepší pety, tak prostě dostává mnohem víc. Jo, jasně, určitě to tím bude. Rozhodně, ano. Jinak, koukám tady na to, že tady máte i přímo jako daný, jaký pety jste už třeba získali, což je jako cool, i shiny tady máte různý, okej. Okay. Proč jsem získala nějakou berušku teďka? WTF, nechápu. Proč jsem získala berušku? Teďka jsem získala berušku, asi jako někdy asi objevili nebo tak, nevím. Dobře, jdeme dál. Dej kvéčko. Hustý, okej. Okay. To jsem zjistila až teď, dobrý celkem, no. Celkem originální. Tak, otvírám další vejce. Okay. Zase balónek, mám další balónek. Jo, no a půl sakra, jak on to může prostě na to získat. Šílený. Já nevím, je to úplně jednoduchý prostě. Ale líbí se mi teda tady tohleto.
kolik jste otevřeli třeba vajíček, tak něco dostanete, kolik hrajete času, takže něco dostanete, tohle nevím co je, že tam asi můžete získat nějakýho draka, Secret Hunter, že když získáte 3, tak něco dostanete, teda jednoho a pak že jo víc, nebo když zničíte teda velkou tu čestku, nebo když otevřete další svět, což mi přijde strašně jako originální, že prostě vlastně za tu aktivitu, že to hrajete, tak něco dostáváte, což je strašně hezký, si myslím. Ježiš, co to je? Já mám kočku v kyblíku. Čuč. Kočku v kyblíku, počkej, kde? Jo, tady. Ježiš, to je divný. Vlastně to ještě k tomu písková kočka. Ano, přesně tak. No, dobře. Já teda šetřím teda na to vajíčko za 1,5 milionu. Koukneme se tamhle, ještě teda nemám, tak se půjdeme podívat a vidíte co, tady rozbiju aspoň jeden dáreček. Za skoro 5 milionů tady máš dalšího peta. Skoro. Přesně tak. A za 25 milionů máš další lokaci. Dobře, na to asi nenašetřím, protože to je fakt hodně. Já mám zase psa v písku, což je to nejhorší, že jo? Jak jinak? No jako a mám jo, ale to kočku. Hezký. No, jsou hezký. Jo, jako rozhodně 512 to dává, takže to je hodně dobrý. Chci se zbavit ještě teda ty poslední mushroomový srajdy, protože už si nechci mít žlutou houbu. Sakra, kdo by chtěl žlutou houbu? Já teda ne. Hele, já jen chci říct, že je docela i hustý, že nemusíš tady mít koupený nic za Game Pass, jakože... Promiň, magnet máš automaticky, což je skvělý. Jo, no, to je pravda, že vlastně si můžeš nacházet úplně no. Na druhý té lokaci, že třeba můžete hledat ty čestky, jak vlastně můžete za to něco získat a zároveň, že prostě to dostanete ty peníze, i když jste úplně někde v říti. To je prostě super, to se mi fakt což jako strašně líbí, no. Ale teda, co se musí ještě nechat, takže jsou strašně hezký ty lokace. Proč se tady najednou zvyčení si vyhodili další dvě vajíčka, to jsou moje jako? Aha. Jo, že jsi asi získala rank nebo něco takového. Jako strašně jo. moc hezký lokace tady jsou, takže jako to je fakt moc hezký. I hudba tam je, což je taky moc příjemný. Takže za mě se to, mně se to hodně líbí. Třeba teď, když jsme naposledy vlastně hráli nějaký simulator, což byl ten Pet Islands, tak mě hrozně překvapilo, že to hraje strašně moc málo lidí, ale přitom to bylo jako hezký jako by ten simulator, nebo prostě obecně i ty peti vypadaly moc hezky a tak. Je to taková jako škoda si myslím u některých prostě her, že se jako neuchytějí, protože chápu, že prostě nejvíc populární prostě jsou vždycky nejlepší, že jo. No jasně, ale hlavně teda jako tuhletu hru hraje teďko 3000 lidí, takže tohoto docela jako to asi je něco novýho. Přece jenom, takže to vypadá velmi dobře a nevím, jestli to celkem zatím začíná líbit. A teda nahoře se mi teda udělalo to, že mám teda nějaký ten rank, že teda plním přímo questy, abych se mi ten rank potom zvýšil. To je úplně to samé jak v petku, ale to lehce jinak udělaný. Jo, kolik dva ty pomeranče, já vidím jenom ananasy. No a teďko musím najít banány někde, takže jsem se teďko spavnul, jsem teďko tady na začátku, jo. A snažím se tady najít teďko banány, našel jsem tady teďko dvě zelený jabka, který jsem taky potřeboval. Okej, okay. Tak já jdu najít, zatím teda, tady jsou jahody, jahoda, potřebuji pomeranč. Kde se může nacházet pomeranč? Tady na spavnu, tady koukej, počkej, já ho mám tady. Jabko. Ale tady je pomeranč jeden. Jo, já ho tam teda nemám, já vidím jenom jabko, a tam je pomeranč. Tak pomeranče si jabko, seberem teda sami, to si mi nemusí, že jo, brát petové, hele, ale něco mi sebrali. Zelený jabko teďka, to jsme viděli jedno tamhle. Vím, tady je jedno zelený jabko. Jačko, jaký potřebuji ještě jedno zelený. Trošku ty zelený jabka, splývaj, ale dobrý, vidíme to. Jo, tak ty ho máš teda někde jinde. Jo, každý to má jinak, ano. A jednu čestku teďka, dobře, tak čestku asi očividně teďka jako nenajdu, takže jdu zpátky, abychom teda získávali větší peníze. A celkem teda, jakože trošku mě máte takhle tyhle ty různý spoty, kde můžete něco teda aktivovat. Jako je to fajn, ale trošku to splývá třeba jako v tom, jo. No jasně, já mám třeba za úkol, že mám pár taky zničit jednu čestku, ale já jsem doposavat ani jednu čestku ještě nenašel, takže nevím vůbec ani jak vypadají. A dokonce mám zničit i jeden dáreček a já prostě nevím jak vypadají, protože se mi to zatím nespavnulo. Hele, dáreček vypadá jako prostě klasický velký dáreček a čestka jako čestka, logicky. Jinak tady v této lokaci, jo, hele,
normálně fakt, že jo. Tady máš dokonce dvě lokace, kam se můžeš dostat. Buď do karnevalu za 25 milionů, anebo do Frozenu. No já vím, jsou tady dvě lokace. Což no, je jako... taky zajímavý, že vlastně tady máte jako dvě. Ježíš Maria Maki, já mám teďko želvičku a mám opičku. Ty jsou tak roztomilý. Já mám toho clown očkatý. Já mám Nemo. Jak, ale jak prostě plave, to je taky super. Ta želvička je fakt roztomilá. Já tady sem tam budu pomáhat s těma coinama, ať získáme víc coinů, abych si mohla teda pořídit dalšího peta, protože by se to asi hodilo mnohem víc. Protože co si budem, 25 milionů asi jako nezískám. Takže já si hezky našetřím na posledního peta. Jako vendu nedoženu, jo, to už jsem s tím jsem se jako smířila, jo. Dalších 5 milionů, počkej, jdu si sebrat tady dalšího peta. Ale i ty vajíčka jsou strašně moc hezky. Já mám rarovýho šárka. Já mám zase v opici, bože. Tak šárka taky dobrý. Upřímně, já jsem s tím spokojená, ale upřímně to asi nebudu prodlužovat, protože to bychom tady s Vendou asi zase zkejsli strašně moc dlouho, co si budeme vždycky takovýhle simulátory na strašně pohodějí a pak něco jiného nechceme hrát a bylo by z toho třeba půl hodinový až hodinový video, ani bych se nedivila. Takže si myslím, že těch optimálních 16 minut úplně bude stačit. Makina kecá, ona to chce jenom hrát sama teďko, takže jako už to úplně vidím, že my dneska nebudeme dělat už nic jiného, dneska hrajeme tohle lidi, jo? Ale upřímně, ten nápad se mi líbí, takže díky za nápad, Vendo. Budete to mít v popisku videa, my se uvidíme příště. Mějte se krásně a čus. Čus.